Ale tak děkuju moc za to pekseso, to si určitě dám. Jo, jo, já tady mám ještě vlastně nůžky, jsem vám donesl. Jo, vy myslíte, potom... že si ho dáme hned spolu? No, mohli bychom si zahrát. Ono je to v rámci projektu, co takhle, chystáme. No, já ale... dneska nepoznám ani teď, který jsou stejný. Na to, že bych to pak dával, je to lepší, že bych to pak dával na sebe. Jo. No, pomáhat a přitom si společně hrát a zpívat může každý, kdy jindy než teď. Skoleduj se, 2017. Skoleduj se? No, to je takový nový projekt, který chystám vlastně na příští Vánoce. 4 adventní koncerty ve 4 různých městech. Vybrali jsme vlastně český koledy, který předěláváme na gospel a částečně si hrajeme s myšlenkou, že vyzkoušíme i vlastně to, co dělá Bobby McFerrin, že zapojíme lidi vlastně do koled. A vždycky v tom městě vybereme subjekt, na který vlastně celý ten koncert, veškerý výtěžek půjde na ten vlastně subjekt, který na ten, vybereme. Na to vybraný. No, no, no. Ale vy jste na tohle nějak jako fanda na organizování těch takových charitativních já akcí, rád, že? No, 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 já rád organizuju. Uh-huh. No, ale máte toho víc, já jsem koukal, že jste dělal víc takových věcí, ne? Jo, ještě mám Zaplň pytel. Zaplň pytel, to je no. taky charita? No, to je taková... To zaplň... vypadá, že to může být velmi nějaká soukromá akce, nebo... Tak záleží, že jo, jako to ne, je... ale zaplň pytel. Zaplň pytel. Zaplň pytel je co? Zaplň pytel, to je taková iniciativa, kterou jsme rozjeli, protože jsme rozjeli na Vysočině ještě Zapádluj si. Ono... Zapádluj si, Zapádluj si, zaplň pytel a skoleduj se. Skoleduj se. No, ono, aby to bylo jednoduché, protože pocházím ze Žďáru nad Sázavou, tak jsme odem dali ten háček a vlastně jsem nějak vycházel z toho, že to Zetko je takový pěkný, takže zaplň pytel, zapádluj si a skoleduj se. A zaplň pytel je vlastně iniciativa, protože v létě je kolem nás spoustu odpadků, takže vlastně je to takový, že pojďme sbírat odpadky. A byste takový, byste jako uklidil planetu? Já bych to tak nějak jako pojal. Všem pomoh? No, tak mě to že přijde jo. správně. A myslíte, že ve Žďáru je někdo ještě lepší než vy v tomhle ohledu? Hrabě. Hrabě? Mhm. Jako to je titul nebo jméno? Ne, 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 to není jméno, to není titul, ale je to pan Hrabě, no. Pan Hrabě. Hm. A on je ještě jako v tomhle iniciativnější, než vy? No, takový myslím, že je, no. Jo? Mm-hmm. A to vás inspirovalo možná, ne? To tak nějak vychází, asi možná výchova, nevím, jak se to stalo. No, ale řekněte mi, když třeba hrajete v zahraniční produkci, oni si vás tady vyberou na základě nějaký fotografie nebo něčeho, a teďko oni dneska chtějí taky, abyste jim poslal nabídku, že jo? To znamená, oni vám pošlou scénář, ne? No, je to tak nějak spíš ještě trošku jinak. Abyste to natočil. No. Je to tak, že oni si mě vyberou, pak proběhne casting, který občas probíhá i třeba tak, že co se mi stalo třeba na Child 44, co se tady točil film vlastně, tak proběhl casting tak, že vlastně poslali ještě úplně jiný text, a na kterým vlastně probíhal ten casting, který se netýkal vůbec té role vlastně. Aha. A teprve potom jsem se dozvěděl, že budu hrát jinou postavu. No ale dobře, ale tak oni vás pozvou a tam děláte ty zkoušky, nebo vám řeknou, abyste natočil video? Ne, tak teď se to dělá tak, že se dělají vlastně, že se natočíte sám doma a pošlete to vlastně e-mailem nebo přes internet to pošlete jim a oni se na to podívají. No to jsem právě měl na mysli, protože dneska vlastně oni už chtějí, aby to člověk natočil sám a poslal jim to. Mm-hmm. No a tak když to točíte, dáváte si záležet, jako nasvítíte se nějak, to může hrát velkou roli. No že? Jako jo, ale já jsem v tomhle takový velký perfekcionista, já bych to točil klidně 20krát, protože jo. s tím nejsem spokojený vlastně a takže vlastně hodně často se u toho tak nějak zastavím a dělám to dlouho. No ne, to musí být docela delikátní, když máte ženu s dítětem, to breče a vy potřebujete točit casting, hele. No to není zase tak komplikovaný, to se dá. Jo. Ona už ta malá už točí. Jo, že vás točí malá, no, jo. Jasně. A žena nahazuje ty texty. Ty texty. No a oni, když si vás vyberou na základě toho videa, tak vás pozvou na ty další zkoušky ven, ne? Veskrze, kdyby to tak dopadlo, což se ještě nestalo, protože já jsem většinu těch věcí zatím dělal, takže vlastně ty castingy probíhaly tady, nebo, aha, nebo proběhly vlastně, že ty castingy, to, co se natočilo, tak se odeslalo ven a pak vlastně nějaký týden před tím natáčením proběhla poslední schůzka s tím režisérem vlastně už v České republice. Teprve teďka začínáme s agentkou nějakým způsobem hledat tu cestu ven přes ty agenty v Americe i v Anglii. No možná jo, ale... A spíš ne. Ne, za mě to nešlo teda určitě, ale dneska už to trošku jde. Mohlo by. No, mohlo by, no je pravda, že tam je nějaká stereotypní zvyklost, jak má vypadat kladný hrdina. Akor v Čechách. A v Česku... To není. To zatím není tohle. Ne.
Nevím, čím to je, ale zatím to tohle není. I když abych to přivítal samozřejmě. Já taky. No. I když po revoluci, když už jako ten vkus mohl být svobodný. Ono to vypadalo chvilku, že by to mohlo být. No, tak jsem na to spoléhal, že už ty Kladní hrdinové budou vypadat všelijak, ale pořád jako. Ale ono světově taky, si všimněte, že jsou typy i mezinárodní hvězdy, že hrajou pořád negativní a některý pořád. Jo, to je pravda, no. Nebo málo kdy se stane, aby ten, co hraje hodně negativní, hráli Kladnýho. Taky někdy, ale není to tak často. A kdybyste mohl hrát Kladnýho, to by vás bavilo? Asi ne. Proč ne? A ne, to je takový Kladný, no. To je takový jako... Dobrák. No. Měl byste tam hodně milostných scén, to má jenom Kladný role. Ale pak... Nego už má jedno chatrný člověk... znásilnění a jde ze hry. No asi jsou lepší ty barevnější role, ne? No, ne, ale ty, tak... ty Kladný nejsou zas tak jako barevný, ne? A on už není dneska takovej prvoplánově Kladný. On je nejdřív jako hajzl a pak se polepší. No, když to má cestu, tak jo, když tam je vývoj, tak je to super. No, tak to už se dneska jako tak že Kladěz by se změnil na zlýho, no to nejde. To taky tak je. No, ale no, tak to by bylo dobrý. No, to a pak by mu to došlo a zase se změnil jako na Kladěz, anebo většinou pak umře. No a máte nějakou slabinu v tom hraní? Takovou, že si říkáte, tohle není moje parketa? Slabinu nemám rád, když režiséři křičejí. Jo. To mě tak jako, no, já už jsem to neměl rád na škole. A pardon, vy jste dělal... Teda na škole, na základní, pardon, škole. No na základní jsem to nenáviděl, no, když křičel. No, já jsem se to dostal hodně často, protože jsme třeba psali písemku z matematiky a paní učitelka se rozkřičela na toho za mnou. To jsem byl já asi. Veždáře na... No a já jsem vstal a říkal jsem, jestli by nemohla být trošku potichu, protože se nemůžu soustředit na ten úkol. Ano. Sednul jsem si a pak už jsem jenom vylítl nahoru, jak mě vytáhla za ucho a dostal jsem poznámku, že jsem napomínal učitelku. No tak na mě křičeli i mimo písemný práce, na to byl zvyklý. Hmm. Ale ne, ale když se myslel, když máte hrát něco anglicky, tak vy s tím nemáte problém s jazykem. Ne, mě ta angličtina baví mnohem víc vlastně než čeština. Jo. Já dokonce... Takže si zahrajete i v té angličtině. Já myslím, že jo. Nebo že na to nemusíte tak myslet, no, co to řeknete. No, je to zvláštní, ale ne, protože ten jazyk mě umožňuje mnohem víc vlastně si hrát, když to řeknu takhle, jo. Než ta čeština, která mě přijde v něčem, ten jazyk je těžší, ta angličtina je taková lepší mě přijde, nebo zajímavější a jednodušší na to hraní, no. No a tady vy jste studoval divadelní akademii teda? Já jsem od ekonomky, myslíte takhle, já jsem prvně střední ekonomku, pak vyšší odbornou školu sociálně právní, s kterým mě vyhodili a pak jsem šel na DABU. Aha, a co vás to vedlo třeba na tu sociálně právní? Já jsem nechtěl na vojnu. Tomu rozumím, no. Takže jsem šel, tak byla jediná varianta vlastně se dostat tady nebo jít na nějakou školu, já jsem nevěděl zas kam tak nějak moc jít a někdo jednou říkal, že když jsme hráli volejbal někde u Žďáru, tak říkal, hele, sociálně právní škola v Jihlavě. Říkal, tak jo, tak to je super. Je tak to budu. Blízko? No, je to blízko. A tak to jsem vás, a co se učí na sociálně právní? No, zase na druhou stranu to bylo dobrý, protože vlastně to bylo mnohem lepší než na té vojně, protože jsme pracovali třeba na LDNC s feťákama, vlastně s dětma. Pardon, mluvíte o té škole? No. Čili to byla zajímavá škola v tomhle tom, že jsem mohl vlastně vlítnout do nějakého prostředí a vidět ten život trošku jinak, než... Kam byste se jinak nedostal? No. A myslím, že mi to hodně, že to ovlivnilo vlastně nějaký moje potom nějaký vývoj. No. Možná i s tou charitou je to možný, že se to takhle potom... Jo, že vlastně díky to tomu máte k tomu jiný vztah. Já jsem teda na té škole řekl, slíbil vlastně, že to nebudu v životě dělat. Co? No tu sociální práci nebo něco jako, jo. Jako oni chtěli, abyste to slíbili. No oni, no, že jinak... Když jako... viděli, jak to děláte, no, tak říkali, slib nám, řekli, Petře, že to nikdy dělat nebude. Dáme ti ten zápočet a musíš nám to slíbit. Jo. A já jsem řekl, tak já vám to slibuju. No a jak se na tom se zpíváním, s tancem? No se zpíváním bylo zajímavý, vlastně 2 roky zpátky jsme byli s ženou na Sri Lance a já jsem si tak bilancoval, říkal jsem si, dobrý, tak jako hraju v divadle, točím. A teď to budu dělat do konce života, to teda super. A tak by to chtělo něco... To nějak brzo utahanej, ne? Já to mám takový, že nemůžu vlastně, proto nejsem třeba v angažmá, protože bych nemohl, abych tam nevydržel. Já potřebuji dělat nové věci, potkávat nový lidi a vlastně tenhle ten způsob je na to ideální. No tak no, a tam můžete jsem hrát se... jako host divadle někde, ne? Můžu, no, to je super, to mě baví. No, ale takže jste takhle bilancoval na Sri Lance. Bilancoval, no a najednou jsem si říkal, hele, tak tyjo, to bych mohl začít zase zpívat.
A tak jsem přijel do Prahy, zavolal jsem Pavle Fendrichový, kamarádce, říkám, můžu k tobě zase začít chodit na zpěv? Ona říkala, můžeš. No a v dubnu, v květnu se mě ptala, hele, víš o tom, že se chystá konkurs na Bernsteinovu mši? Uh-huh. A já říkám, na co? A ona na Bernsteinovu mši. Dobře, Pavli, na co? A tak mi vysvětlila vlastně, co to je Bernsteinova mše, že to chystá Vojta Dyk vlastně a že bude se dělat konkurs do street choru. Aha. No a tak jsem se začal připravovat a v září byl vlastně ten konkurs a já jsem se do toho street choru dostal. Vlastně dostal. To už zpíváte? No. No a tanec? Tanec je, ten mě baví taky. No ne, baví, jestli jako jste schopný, baví, tak... Jo, máte jsem. S tím problém, nemáte? Nemám, mě to baví. No tak vy jste taky tenhle ten všestranný jako. No, mě to baví být všestranný. No to baví každýho, ale jo. No, ale někdy to tak opravdu... Tak mě to zajímá prostě, já nevím proč, já mám pocit, že nás pan Borna, vedoucí vlastně ročníku, učil, že vlastně to herectví je řemeslo. Hmm. A takže si říkám, že vlastně proč zůstávat na jednom místě, když se můžu neustále vlastně něco učit novýho. Pan Bona nám teď bohužel odešel, bohužel. Dej mu pán Bůh věčný nebe, ale tak se na něj vzpomněl v dobrým, že jo? Samozřejmě, on byl no skvělý. A něco se ještě proměnilo, kromě těch počálků hnusných pod ty hrnky? Ono to se ale musíte, neproměnilo, ne. To musíte sledovat to... pečlivě. Oni ty a na změny... co si mám dávat pozor teda, mi řekněte. Na všechno. To jde nenápadně pomalu a pak se to najednou všechno vynoří. Fakt. Hmm. A dokonce často z věcí, které byly předtím úplně běžný a samozřejmý. Hmm. Dostal jsem teďka třeba ručník. Hezký. No, a to neberte, že jste dostal ručník, to je zároveň nějaký signál. No ale tak tohle, to zase to může být buď, furt seš mokrej, nebo málo se meješ. No pozor, tam jsou vzkazy v tom. To není ručník, je děkuju, je oranžový. No, to čtu asi blbě teda. No já vám to proto říkám, tak proto, abyste měl náskok. Tak to jste hodnej, to děkuju. Takhle naivní jsem byl taky, jsem se radoval z ručníku. Jo. Ona vám pak přijde ta věta, když řekne, proto jsem ti koupila ten ručník. No, jinak co jste ještě dostal? No to z toho vypozorujeme, co se děje. Ten ručník mě neuklidňuje, no, ale vy jste potivej, Ne. Ne. No jo, jsem. Jo? Jsem. Ale... A ten normální velký froté ručník? Ne, takový krásný Star Warsový. Jo, jakože se můžete brát sebou? No. By mohlo být na pocení. Počkejte, to ne. Jakože na cest, jakože, že už mi takhle dává jako najevo něco. Ne to, jo, vy myslíte jako s bohem a šáteček? Ne. Já myslel takovej, že když se spotíte, abyste si měl do čeho otřít. No. To je pravda, že jako to je zase takový, to je ubrousek spíš, ne, potom. Já no nemám ubrousek, já mám normálně ručník. Normální ručník jsem dostal. Veliký, takový krásný. Ne, s tím, tak to je dobrý, no. To já myslím, to, že, no. Taky to může znamenat, že něčeho je málo. Vy mě děsíte úplně. No to nevadí. Co jste ještě dostal? Nějaký trička dostávám. Máme všechno, ručník, trička. A spoustu trička, lásky dostávám. Jo. Mm-hmm. No to budete dostávat pořád, ale ručník. Trička. No. A co jste dal vy? Co jsem dal já? Já dávám květiny. Jo? Aha. Jako kupovaný? Kupovaný, no. No jestli to nervete někde cestou. Ne, nervu, to ne. Ne. To já koupím kytku. Jo? To mi přijde takový hezký. Ne, to je krásný, no. A paní to ocení? Jo, vždycky. Jo. Nesmíte moc potom. Ne, dobře. Ale já tak jako myslím, že tak akorát, jako, ale dobře. Jo? Mhm. Akorát je tak? Tak 3 kytky za měsíc. No, to je dost. Tam máte někde blízko květinářství u baráku? Máme trhy. Aha, takže cestou domů vás to napadne, že to vidíte, ne? No tak, protože jsou pěkný, že jo, a mě to taky baví, když jsou kytky doma, tak to je hezký a jako vypadá to pěkně, tak proč je doma nemít zase? Ne, to chápu. A tímhle nějak dám i najevo, že jí mám rád. Ne, to je hezký, no. To je moc hezký. A já pak dostanu ten ručník. Abyste zatím dostal jenom ručník? Když to dáváte... ne, no, tak to dobře. Ne, já jsem dostal spoustu věcí. No počkejte, vy říkáte 3x za měsíc kytky, jste spolu rok, tak to je 630 pugetů. No, tak jako tak... Jeden ručník, to je málo, ne? To není, tak jako jsem předtím dostal třeba ještě, tak ty ručníky se opotřebujou, že jo, zase. No to jo, no, to, trochu, ale
Jeden ručník za 36 kytek je málo, ne? Ale tak to takhle nemůžete brát. Tak můžu, já no tak něco, jako... Tak můžete, ale já to tak neberu. Já furt nosím kytky a pak dostanu ručník, je to divný, ne? Tak jsem dostal jiný věci, no. A jaký teda? Tak teď si nevzpomínám. Tak no. Mám třeba na mobilu, mám takovej, že to ruší ty vlny. Jaký? No vlny, jako co vám jdou z mobilu do ucha. Jo takhle, no to je podvod, no. Ale hezkej. No ale tak je to dárek, no, že jo, no, tak darov jinému podvodu na podvod nehleď, nebo jak se to, no. Jo. No tak, ale je vidět, že si pamatujete každou maličkost, že moc jste toho nedostal teda. No. Tak zrovna teďka opravdu nevím, jako co jsem ještě dostal. No, zase dostanu doma CRS. To je jedna z věcí, kterou dostanete. I když s tím ani nepočítáte. No, protože všude dostane trochu. No, anebo plní pytel, že jo? Anebo plní pytel. No. Ale a z těch zahraničních produkcí je tam něco takového, co považujete za extravaganci? Jako z hlediska toho, co jste zažil zatím? Takový jako extravaganci myslíte... No, jako osobní, že jste s tom měl takový dojem, že to bylo něco výjimečného? Výjimečná byla spolupráce s Petrem Strogenem, vlastně, který byl scénárista Tinker Tanker, Soldier Spy, anebo ještě dělal na Muži, co zírají na kozy. Tak s tím ten napsal scénář krátkého filmu a hrál jsem s Markem Strongem vlastně druhou hlavní roli v krátkém filmu, tak to byla, bych řekl, taková nejvíc, jako nejkrásnější jako práce, kterou jsem měl. No a zas, čím víc budete hrát venku, tím větší šance, že si vás začnou všímat doma taky. Jo, tak to, hele, všechno jak má být. No to je váš pes, ne? Je, no, ale tak už to máme dohromady, že jo, ty psy. No to máte dohromady, no tak ona bude jenom chtít, abyste souhlasil, že pro záchranu jejího vyšlechtěnýho váš si tady bude pryč. No jo, ale tak zase ještě tam je Pepina, tak Pepina nějakým způsobem se do toho taky zapojí. Pepina, no? Netajte do tohohle děti ještě. Ne. To je první, co vám řekne, chceš do toho tát děti? Ne, to nechci. Vy jste ještě teda opravdu neopotřebovaný úplně. Byl jste doma od té doby, co jste se oženil? Jo, jo, jo. Stavil jste se teda? Jo. Uvařil jsem. Uvařil, vy si na to vzpomínáte jako na nějaký jubileum, no, čili byste vařil jednou. No tak protože teďka to je s tím kojením, že jo, ona nemůže to pálivý, tak... No já vím, ale vy můžete vařit a... To jo, ale já neumím zase ty pálivý, jako nepálivý, moc mi nejdou ty věci jako vařit. No. No a tak je vidět, že vám to klape jinak, že jo, zatím. Klape nám to. Klape, no. Ne, ale mě vždycky na tom přišlo, no tohle dozadu, že jo? Ano. Teda šlo by to i dopředu, ale bylo by to divný. Ne, mně vždycky na tom přišlo, že musí hrozný s tím tancovat. Je to docela těžký. No, tahle ta neváží hodně, tu jste mi zrovna dal správně. No. A tahle ta je trošku těžší, takže... No ne, ale že to bere vzduch ještě, že jo? Nebo když by fouknul vítr, bere tak... To hlavně energii docela to mít na hlavě. Tančím. Ne, ale tak, no tak to si když tak pak vyzkoušíme rozdíl mezi salsou a bačátou. Protože, a pak jste se dala do samby, jsem koukal, že jo? Přesně tak, já jsem odjela do Brazílie studovat tu sambu. A vy jste byla v Brazílii jak dlouho? 2 měsíce. Jenom kvůli sambě? O tak, já jsem chtěla poznat i tu kulturu, seznámila jsem se vlastně s kamarádem, Brazilcem, tak mě tam pozval, abych se obohatila. Bylo to zajímavý. Jak obohatila? Jako... No, ty zkušenosti, jo, nejenom taneční, ale poznat tu zemi, ty lidi, jaký tam jsou, jídlo no, tak... a všechno možný. No, tak ono to k tomu patří a druhá věc je, kde jinde, že jo, než tam. Přesně tak. No a ono vám to padá, ona vám to tady paní zvukařka tam dá, ale nebuďte, hele, starejte se doma. Takový okázalej dobráček hned s vodou. Já bych tady Veronice tu vodu hned dal. Dobrý. Můžu vám dát i šťávu. Děkuju. Ale já když jsem to pozoroval, tak ta rychlost je strašná. Jako jo. Obdivuhodná, ale je to hrozný to natrénovat, ne? Je to docela nadlouho, ale ono potom vlastně se stačí jenom rozhýbat ten zadek a ty nohy už jedou sami, no. No, to se jenom uvolní ten zadek, on se tam hýbe už sám. Jo? No mě jo. Já to nemám vyzkoušený zatím. Ale když jsem tak na to koukal, tak jsem měl dokonce i pocit, že zdravotně by to pro mě nemuselo být dobrý. Je to takový nápor? Je to docela nápor, no. Přesně tak, když jako třeba jsem na vystoupení, tak jsem tak jako v klidu čekám před tím vystoupením a najednou 3 minuty musím fakt naplno jet, no. Tak je to docela náročný. No ale oni to tam vydrží dlouho někdy? No oni to vydrží tak 15 minut, ale...
Ono právě jsou takový prvky odpočinkový. Jo. Takže oni jedou, taková ta batukára, to byl ten základní, ten rychlý pohyb a vložejí tam nějaké takový pomalý prvky, jenom jako se ukazují v tom kostýmu, no, nekostýmu spíš, že jo, někdy. A pak zase jedou a pak zase postoupí dál na tom karnevale, takže oni si tam trošku i odpočinou toho. No, tak ono by to jinak nebylo taky jaksi fyzicky možný, tak, ale... Ale tam je ta euforie podle mě a ta energie, která jako je naplňuje. A měla jste to tam taky, když jste tam byla? Já jsem tam nebyla na tom karnevale. No ne, ale takhle někde jste byla, kde hrajou, ne, a tančí sami. Jo, určitě. Tak to já jsem byla v několika klubech a na několika lekcích a tam to ta energie úplně strší. No a tady to bude problém, to tady jako sebe těžko schánět ta energie. No, tady není moc, no. Ale tak jsou tady salsa kluby třeba. Tak tam, ta salsa. Jo, já no ne, to je takový samba ale... kluby, bohužel, no. No ne, ale že ono, když není ta atmosféra, jak se to nedá tak dobře dát, ne? On si člověk musí asi sám v sobě tak jako vybudovat. No ale to je další energie, kterou musíte jaksi na úkor toho tance si dělat navíc. Ale mě ta hudba docela vyburcuje. Jak je dobrá hudba, tak to pak jde samo. To jde samo. A jak jste na to přišla vůbec, že budete také tancovat? Tak já sice tancuju od malička sambu, takovou tu evropskou, no to je trošku jako rozdíl v tom. A já jsem vždycky chtěla znát jako původ toho, i v té salse třeba, tak prostě jsem chtěla vědět, jak to je jako od toho prapočátku. No, že jste tak, jako že jste jako holčička si tancovala, to si tancujou, ale že jste se vypracovala až takhle? No, mě to vždycky zajímalo hodně, mě to bavilo a pak jsem viděla to peří, tak to bylo jasný. No. Dobrý. No nic. Já budu sedět tady. Ale tak to má samozřejmě tam ohromnou přitažlivost pro ty dva, tak neobáváte se toho? Ne, neobávám. Ne? Já už teďka nemám zase žádného partnera, takže se nemám čeho obávat. No, tak já jsem se ptal, jestli se neobáváte toho právě, že člověk se stane trošku zajatcem toho partnera tím, že s ním dlouho tančí a pak třeba by mohl zjistit, že by mohl být s někým jiným, ale on netančí. Ne, neobávám se toho. Ne. A mohla byste být s někým, kdo netancuje? Já myslím, že jo, že by mi to nedělalo žádný problém. Tak já budu tančit doma jenom, no. A vy si i doma také zatancujete? No, já musím i trénovat. No, trénovat jo, ale myslím jako... Jo, někdy s hudbou. Taky. Určitě. Jo. No, tak ono s váma zase moc klidu člověk nemá, asi, ne? No, asi ne. Já mám ráda takovou jako energii pořád, když se něco dělá. Já mám taky rád energii, ale taky si musím odpočinout, abych mohl mít energii, ne? Já jsem odpočívala o Vánocích. Ne, ale i vy si musíte někdy odpočnout. Jo, a mě to tělo, když tak řekne, že jako chce odpočívat. Mě to řekne dokonce, takže to slyšejí všichni. Někde lupne něco a... To tělo to říká čím dál hlasitějš potom. Ale mě už taky. Jo, pak to mě těší. No ne, tak on je taky neobvykle zatížený, že jo? No přesně tak, od nějakých třeba 7 let tancuju a standardní tance jsou v takovém tom postavení, kdy partnerka je trošku jako odkloněná a pořád to jsou vysoké podpatky, takže ty záda trošku taky trpějí. Budeme si volat, to je dobrý, a pak nevolá. Ne, ale já jsem volala. Jo. Já jsem no tak zvážila, dobře to dopadlo, vůbec... zkušenost tak. Máte, no tak možná ji ještě zúročíte a s tou španělštinou dohromady, to k tomu patří. Jo, tam se sice mluví portugalsky, ale, to je pravda. Ale naučila jsem se aspoň něco nového, španělo jak slovíček. Bude pro vás důležitý, aby váš partner tančil taky? Ne. Nemusí? Ne, nemusí tančit. Čili byste taková liberální? No, jak v čem? Jak v čem? A v čem nejste? No tak... Musí být aspoň třeba hodnej na mě, že jo? A... To je každej. Jo, co nevím. Ale ten druhej to tak někdy nevnímá. Po Stardance nejsou všichni hodný. Ne? Ne, tak samozřejmě se objevují lidi, kteří úspěch nepřejou a tak. No to nikde, to všude na světě tak je. A tak on to člověk zjistí právě až potom, víte? Až když úspěch má. Právě. No a jakmile už úspěch má, tak už zase je jinde než velká část lidí, kteří potom marně toužejí. To máte pravdu. No a teďko, když jste ještě takhle v televizi a to, tak ty chlapi, to bude zvýšený výskyt takových nabídek. Jo. Nemáte pocit? No zatím ne nějak. A jste jako vnímavá? Já doufám, že ano. No ne, jestli jste tak zahleděná do sebe, že si to ani nevšimnete. No, to ne. To byste mi když tak musel říct rychle. Já? No, kde jste to zpozoroval? No to poznáte první sama vy, ne? No tak já jsem říkala, že si myslím, že je to v pořádku. No ne, tak budete jim při nejmenším některým známá, některým povědomá. Máte za sebou vítězství.
A ono to třeba tolik lidí zase nesleduje. Ne, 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 takhle jako vítězství, tečka. Je to tak? To se nesmí umenšovat. No ne, takže se může objevit i nějaký takovej podvodník. Jo, no tak, takový už se objevili. Jo? No jasně. A vy na to máte instinkt dobrý? Neměla jsem. A teď už máte, jo? Teď už ho mám snad lepší, no. A jak jste získala? No, po naučení. Zkušenost? Tak, člověk se ponaučí z každé situace, jak dobrý, tak špatný. A rodiče už jsou teda klidnější? Jo. A kde oni žijou, rodiče? Hradci Králové. Hradci Králové. A já tam taky teda ještě žiju, ale napůl v Praze, když jsem bydlela v Liberci, no, tak Hradec je vlastně předměstí Prahy, no. Chcete se napít? Nebo chcete šťávu? Ne, voda mi postačí, děkuju. No, tak to je kousek Hradec, že jo? Jo, určitě. Ale to právě máte mít pocit, že jste v Brazílii. No, teď to no, máte správně. A teď no. Pojďte, budeme se chvíli třít perama jenom. A je to tady škrábe jako kráva. To můžu trošku, to přidvohnout trošku? Trošku můžete, no. No. Ono mě to úplně... No je to docela drsný to mít na hlavě takhle a ty si vemte, že ty taneč ještě, jo? Ještě. Já zkouším, jak je to citlivý. A tohle je skoro nebezpečný, protože když se to takhle kinklá... No a to právě, ještě ty provázky musí být, jak jsem říkala, mala jsem hodně zatáhnutý, aby to nespadlo ještě těm tanečnicím, jo. Takže si vemte... Teďka... Tak já si to dám dozadu, ne? A právě u té samby to tělo musí se držet hodně rovně, aby to jo, právě takhle nepadalo. No, aby to nepadalo. Ale já tady mám zarážku naštěstí. No, ale... U samby se musí hlava držet, no to je jasný. Tak, přesně tak. Aby vám nevypadlo. No. Tak španělština vás zajímá, Španělsko, Latinská Amerika? Jo, Španělsko mě zajímá, moc se mi líbí. Já jsem byla dokonce třikrát ve Španělsku jako au pair, dělala jsem dětičky. Aha. A to byla taky krásná zkušenost. A ráda cestuju po Španělsku. No tak to věřím, ale tak ono perspektivně o tom uvažujete, jako že to bude něco, co taky budete moct dělat jako profesi, anebo to chcete mít jenom jako zábavu? Asi jako koníček bych to zatím viděla. Jo. No když vlastně, když to takhle říkáte, tak možná by mě nevadilo taky někde to procestovat, udělat nějakou hezkou reportáž a se vrátit, no. No, nebo to můžete lidi učit, že jo? Když to umíte z Jižní Ameriky třeba, nebo když to máte natrénované? No to je pravda, já jsem byla hodně překvapená, když jsem byla do Brazílie pozvaná, abych vyučovala salsu. Tak... Oni vás pozvali, abyste tam učila salsu? Mm. A to vás zval ten Brazilec, ne? No to sice jo, ale on měl i taneční školu teda, aby to jo, jako nevypadalo. Já k němu teda od začátku nemám důvěru. Jo. Tak moje rodiče taky neměli, když jsem tam byla. Tam jsem s nima zajedno. A on říká, že má taneční školu, jo? Říkal a přijela jsem tam sama do Brazílie a byla to pravda. Jo. Byla tam ta taneční škola naštěstí. Jak jste poznala, že to je škola? No, tak tančilo se tam holky hodně. Holky tam tančily, on byl uprostřed. No ne, on byl uprostřed, holky tančily. I chlapi tančili. I chlapi a on pak řekl, dost, dnešní hodina končí. Jo? No, ne, dopadlo to dobře. No, i když hodně lidí mi říkalo, jako, že sama jedu do Brazílie, že jsem se zbláznila trošku. No. No, v Portugalsku mi to hlavně říkali. Já jsem přestupovala v Portugalsku a tam pan taxikář, který mě vezl z hotelu, pořád čekal 10-15 minut. A říká, na co teda pořád čekáme? No, až přijdou vaše přátelé, vaši kamarádi. A ty už nepřijdou. Já jedu sama. No to snad nejedete do Ria jako sama. No, ale ono tam jste možná pochopila trošku, že to není tam tak úplně... Jo, jednoduchý. Já jsem na to byla už ale i připravená. Tam jo. Člověk se musí vážně chovat dost obezřetně. No. Žádný jako šperky, žádná provokace. A já jsem s tím neměla žádný problém. No, jsem nasadila baťušek na záda, tak jako polorozcuchaná, nikdo si mě nevšimnul tam ani. Jo. No. Ne, ale jako ta obezřetnost je na místě, to jste rozhodně, tam rozhodně. Viděla, ne? Taxikáři nezastavují na červenou po 5. hodině večer. Kvůli kradení. Ano. Tak si člověk váží toho, když přijede sem. A co rodiče, ty byli šťastní, že jste se vrátila hlavně, ne? No, ty byli hlavně šťastní, když jsem jim oznámila, že pojedu do Brazílie. Tak myslím si, že trošku zhubli. Jo. No, tak. No, ale tak... Každý den jsme si ale volali, tak jsme byli v kontaktu. No tak tohleto, každý den jsme si volali, to je útěcha do té doby, než nezavoláte, že? To byl ještě Archibald zdravý, ne? No.
A vy se tím živíte? Že trénujete? Já ještě studuju. Já dodělávám ještě školu. Teďka kvůli Stardance jsem vlastně o rok prodloužila. Aha. Takže mým hlavním cílem teďka bude dodělat školu. A co studujete? Tady na Karlově univerzitě hispanistiku. Vy hispanistiku? No to k tomu patří. To k tomu patří, to mám takový celý propojený. Přesně tak. Jo, tomu rozumím. No tak ta vaše perspektiva pracovní bude spíš tanec nebo jazyky? Nebo? Tak já hlavně chci teďka dostudovat a pak uvidíme. No, ale určitě tak když studujete španělštinu? No, tak spojení té španělštiny a tance by bylo úplně ideální. A tanci se chci určitě věnovat. My teďka i s tím Zdeňkem máme nějaké vystoupení, takže to já si užívám, že jsem se zase mohla do toho vrátit. A sama vystupuju se sambou. To snad ještě chvilku budu moct. No, ono do a Zdeňkovi jako takovým jste neuvažovala teda? Ne. Zdeněček, to je ještě to, Zdeněček. No, on je mladší než vy. No, trošku, jo. On asi o 5 let, ne? O 7, no. O 7, no, jo. To už by nedělalo dobrotu, ale já ho mám moc ráda. Jo. To je takový zlatíčko. Takový miminko pro vás. Já vlastně jsem mu to někdy říkala, to už takový miminko. No. Ale on to bral v pohodě. Mm-hmm. On se neurazil. No, proč by se urážel? No, tak. A jste to nechtěl slyšet. Proč? Proč? Proč by to nechtěl slyšet? Já jsem vás neslyšel. Je, takhle, ale, no, ne, poslouchal. Poslouchal, ale neslyšel jsem to, takže si to tam šuškáte. Říkal, že znám vaší paní, teď tady o čem mluvíme, vůbec nevíte o čem. Ale... Petře, jako já to s váma nevidím perspektivně dobře. Jestli jste také nepozornej doma, tak to bude mít důsledky. Jako. Když vaše paní něco vypráví, posloucháte? Poslouchám. Jo? Musím. No, vy jste to vzal, že máte teďko chvíli volno tady. Já jsem poslouchal, akorát jste si tam začali šuškat trošku a já jsem to pak neslyšel. Jako. Já jsem to chytnul 7 let, rozdíl, to mám to. Jo, vnímám. Tak jo, vidět, že dlouho jste ale se pak držel, jste si tam něco šušky, pušky, tak něco. No to chápu. To. A vadilo by vám třeba, kdybych některou vaši fotografii vydával za svou? To by se vám nepovedlo asi. Myslím tady z té orgazmické série. Jakože vy jste autorem té fotografie? No, jakože bych řekl, no, znáte, já bych to nedělal výstavu, že bych řekl, já takhle fotím. To by... Jenom bych to ukázal, jako no, žádný výstavy zveřejně, jenom bych řekl, takhle fotím a chtěl by blesk taky. Asi by mi to nevadilo. Ne? Ne. Kdyby to nebylo nic víc než takový jako... Nevadilo z toho důvodu, že záleží na tom, koho byste oslovil. Kdybyste oslovil ženu, která je, jak to říct... Kterou už máte vyfocenou. Tak tam by to neprošlo, že? To by neprošlo. Ona by řekla, blbečku, tohle dělá jenom jedinak. Tak, přesně. Ale kdybyste oslovil někoho, kdo třeba není připojený k internetu, aby si to uvěřil, jako... Jo, co, jo. Tak pak jako je to jeho chyba, že jo? No to že je, vám na to skočil. No teď jo. No a tak on třeba zase, říkáme bona, třeba by jako chtěla mít takovou fotku. Od vás. Já to ale dělám na digital. To ale to je podvod trochu. Proč? Tak jako vy můžete těch fotek během toho orgazmu udělat, já nevím, 50 a vybrat jako jednu, která se vám líbí jako nejvíce. Já mám jeden pokus, že jo? No, ale a jak jste na to přišel? Kombinovat takový dvě komplikace, jako je orgazmus a ještě ten chemický proces toho fotografování? No, poprvé mě to napadlo někdy před 25 lety fotit jako ženy při orgazmu, protože jedna partnerka se natolik proměnila během toho aktu, že to bylo nepřehlednutelné. Ale... A jste si jistý, že jste se nespletli? Ne. To bylo jasný. Čili to byla taková inspirace. To byla inspirace, to je jako hluboký zážitek, který, chápu, když zavřu oči, tak to vidím. Jo. Chápu. No. Ale před 3 lety jsem objevil kouzlo kolodivého procesu, který spočívá v tom, že vzniká jen jeden jediný originál. No, jo, to je pravda. Jo. Není možný tu fotografii upravovat, retušovat, namnožit, prostě nic. A zůstane to na té skleněné desce? Zůstane to na té skleněné desce. A i tam ta trvanlivost bude omezená, ne? Jako ambrotypy je slovo věčný, od té doby, co to vymysleli, tak ty ambrotypy vypadají, jako kdyby je fotili včera. Opravdu? No. Takže já tam není problém. To tak drží dobře. Opravdu?
To je pozor, ale vy teda nefotíte samozřejmě jenom tohle, vy jste byl řadu let v Reflexu nebo kde, že jo? 17 let jsem dělal obrazový redaktora a fotografa. Vás jsem taky fotil. Jo? No, v roce 2000. Ale jenom tak volně, ne? No, byl jsem u vás doma a vy jste moc nevnímal. U nás doma jste byl? No. A kde jsme bydleli? Myslím, že na Vinohradech, jo. A vy jste zrovna jako svý mužský ego konfrontoval s nějakým jiným samečkem a moc jste mě nevnímal. Takže jsem udělal jako takovou fotku. Jako jsem si hrál vedle v pokoji nebo co? Skoro. Jo. No, já vám tu fotku pošlu, jako sedíte tam, máte tam někde nějaký jako velký zrcadlo, kde se to vaše mužský ego odráží a jo. No, jste tam dvakrát na té fotce. No tak zatím hlavně, že nemáme nějaký orgazmický portréty, ale jo, čili my se vlastně známe. My se tak, známe, no. No vidíte, já jsem na to debilní, asi vůbec nepamatuji lidi, to se omlouvám. Ne, to v pohodě. To se omlouvám. To... I když jsme asi vypadali jinak před 17 lety, vo fous. Sluší vám to tam vo takovýhle fousíček víc než dnes, jo. Ale štramák furt. Jo, vy taky. Děkuju. Já jsem si hned říkal, ten se vůbec nezměnil, ale... No a... Já vím, no, ale tak... To není rovná soutěž. Já vím a já začínám, tak já nemůžu dělat takhle těžkou disciplínu, kde máte jenom jeden ten snímek, že jo. Já se to taky musím naučit, ne? Jak byste se to naučil? Já jsem to nějak uměl od narození. No, a já se to teprve učím. Já vám poradím, když to přijdete někdy se podívat do ateliéru, tak jo, to... já se bojím, že budete chtít fotit. Odevře paní s bleskem v ruce a... Když přijdete sám, tak to bude jasný, že z toho nic nebude. Nebude. To byste musel přijít s partnerkou. A tohle je vlastně nedávný projekt, že jo, tohle ty... Ten trvá baraky. 3 roky, no. 3 roky. A bude ještě tak minimálně 5 let. Ale vy máte řadu portrétů, jsem viděl, jak si... Jenom portrétů a, vše, a vlastně ve všech oborů, teda vlastně jako fotograf. Ale tohle je takový přelomový počin, bych řekl, po všech stránkách. Pro mě je to začátek. Jo? No. A kam byste se chtěl dostat? Jako? No tak jako další projekt, který je rozpracovaný, už má přes 30 skel velkých, tak to jsou sexuální deviace a úchylky mých přátel. Jo, vy se chystáte na to? Ne, já už to fotím. A vy jste takový hodně odvážný, ale tak... jako z hlediska společenských témat bych řekl. Vy do toho jdete, jako si pronikáte až k morku. To já se tak necítím, to přijde ne. V pořádku. No ono to je v pořádku, jenom té společnosti tak cukne někdy. Tak jste viděl, co bylo za scény kvůli nějakým fotkám na Umprum nebo kde byli, že jo? No, ano, jako jsou... lidi prudérní zbytečně a tak, ale to je vlastně součástí všech těch mých projektů, jako posunout ty hranice někam dál. No, no a druhá věc je, tak ono je to součást nějaký přirozenosti i ta deviace, že? Přirozeně, jako tam, když vezmeme za referenční bod jako manželský sex po 10 letech, že? Tak všechno, co je mimo něj, tak to už patří do té kategorie, jako kterou fotím. Takže jsou tam lehké deviace a jsou tam i docela těžký, který možná bude problém vystavit. Tady ani nepůjde možná vystavit. Možná nepůjde, no. Kdybyste mohl fotit u začínajících manželů. Jako začátky, jako časozběrný. Ano. Pak ano. Za 5 let třeba. Já tomu rozumím. A pak úplný rozpad. Páry ke mně chodějí. K vám chodějí páry? Když mají potřebu prostě třeba zachytit fotograficky nějakou svoji oblíbenou kratochvíli, tak přijdou. Ale a... ne na portrét, oni přijdou jako z kratochvílí. Z kratochvílí. A ne? Že vy jste takový specialista na ty kratochvíli, oni to o vás vědí, nebo počkejte, já vám dám bodu. No ví se to o mně, ano. My máme vodu tam, tak jestli chcete vodu, tak musíme nalejt tam. To tady Vaněk v tom udělal bordel, no. A tady máte, když tak šťávu. Tam tak, nadejte vodu a sklenici. Sklenici potřebuje. On se tam má všechny sklenice. Má. Ne, to jsem od vás dostal, to byla šťáva a tady jsem měl vodu, tak... Já si dám šťávičku, pořádku. Tak si dejte šťávu, to je vaše. No, prosím vás, no, trošku tady v tom udělejte pořád. Nechtěli byste si skočit tady panu Jedinákovi? Že byste se vyfotili s paní a s Archiboldem?
Jo? Tak Archibald by se, jako Archibald by do toho šel. No Archibald by šel do všeho, akorát jde o to, jaký tam bude mít výraz zase. U maskely. Ne, ale oni k vám přijdou jako s tím, že počítají, že je vyfotíte v rámci nějaký kratochvíle. Oni přijdou s vlastním nápadem. Jo, oni mají rovnou nápad? Oni mají rovnou nápad, jako třeba jsou nadovolený, že jo, tam se nějak nepohodnou a potřebují to srovnat. Ano. A jsou zvyklí to rovnat třeba rákoskou. Ale jsou zvyklí rovnat to tou rákoskou v rámci nějaký konsenzuální zábavy. Jako není to domácí násilí. No to je jasný. To no to domácí... úplně jasný není, ale jako... Takhle, vy upozorňujete na to, že nejde o násilí, ale o rozkoš vlastně. Tak, ano, ano. Je to rozkoš. A pak není problém. Když se všichni tři domluvíme, tak jako proč bychom... Čili oni se mydlej, vy to fotíte. Oni se smířej a vy to vystavíte. Když se domluvíme na té poslední fázi, tak to vystavím. Tak když to... se domluvíme, že to je jenom pro ně, tak je to jenom pro tak ně. Tak je to jenom pro ně. A to je hezký, že ono to teda má ještě takovouhle sekundární funkci, že to pomáhá v těch vztazích teda. To pomáhá to nejenom v těch vztazích, pomáhá to i ženám dosít si orgazmu třeba. Prosím vás, vy na mě působíte chvílema jako takový specialista na ten orgazmus. Mě kundičky vždycky bavila, zajímaly. Jste říkal teďko? No, neměl jste někdy s těma dámama problém v tomhle ohledu, jako v rámci vašeho pojetí? Já to od nich nevyžaduju, ale oni jsou nadány jako určitou mírou tolerance větší než obvyklou. Jako kdo? Jako mé dámy vůči mé práci. Ne, tak to musí být, jinak by asi se s váma nemohli jaksi stýkat, že jo? No, mohli, ale trápili by se. Trápili by se, no. A vás by to asi netěšilo. To není ono. Až jenom jako to zkoušet. Skicovat si třeba. Ani to ne. Jenom jako, jestli vůbec bych jí přemluvil. Že bych to trénoval. No, jak byste mi to doporučil, že bych jí to měl říct? Jako, já nemůžu jako vyříct, podívej, tak je to dělám. Že jo, já nemůžu. Tak řeknete, mám projekt. No. Asi by se mi tam hodila, jako mám takovou představu a takovou představu. Ne takovou představu, já musím říct nějakou představu. Jakou, no, jako, tak, dobře. Tak já řeknu, hele, já mám takový projekt, chci dělat orgasmický foce a tam by ses mi hodila. No, no. Šla by to tomu, ona máš, řekne, máš ty jsi zešílel, ne? No a teď co mám dělat dál? Když to řeknu, tak je to ztracený, nebo? No, není to ztracené, ale jako zásadní chyba, kterou byste mohl udělat, je, že byste naléhal. Ne, to bych nenaléhal. Jo, to prostě... Nechceš? Tak vypadni. Respekt, ne. Až takhle ostře ne, prostě, ne. Tak se rozloučíme, papa. Ona v předsíni je další. Je tam problém, jestli hned na to? Není tam problém. Samozřejmě ne, každá vám řekne ano. No to no, s tím nepočítám, no ale jestli jako vůbec je to neděsí, nebo tak? Ne, tam je zvědavost, tam je exhibicionismus, tam je chuť jako překonat sama sebe. Spousta žen vlastně ani neví, jak přitom vypadá, takže jako mají obavy, které je třeba rozptýlit. Jo. A jak to děláte? No, vyfotím je. Jo. Jo, a další věc, nefotím digitálně, fotím na to sklo, vznikne jedna fotka a když se nepovede, nebo ta dáma není spokojená, tak jako já tu emulzi z toho umeju. A je to pryč. A je to pryč. Jo, no tak já to vymažu, no. Kdo ví, jestli? A jestli vymažete všechny? A jestli se mezi tím nepošlete ve finou někomu do počítače? No to je moje věc, ne? Ne. Řeknu, hele, delete, no. No ne, ale tak problém by to neměl být. Jako vysvětlujete sám, že ty ženy o to relativně zájem mají, čili tam je šance, že bych nějakou na to mohl získat. Mm-hmm. Já řeknu, že se liším od jedináka v tom, že já jsem čistý digitál. Typický digitál. No a teďko